Se dvěma dny jsme dělali pokusy na lidech tím stylem, že jsme někoho unesli a pak jsme ho zmutovali. Ale dneska tady máme přímo že dobrovolníky, kteří prostě chtějí se nechat zmutovat na nějakou příšeru. Tohle to bude opravdu hodně zajímavý. Vítejte u novýho videjka. Dneska tady máme lidi hru, která se jmenuje Monsters Laboratory. V té hře budeme mít právě dobrovolníky, který máme přímo tady před sebou, kterými jsme teďko přišli a chtějí se prostě nechat infikovat nějakou prostě látkou, aby se z nich staly zrůdy, který prostě já nevím. My potom asi budou vydělávat prachy, předpokládám. Vypadá to zatím docela dobře, je to zase taková ta hra, ve které prostě chodíme, vyděláváme prachy a podobně to zase rozšiřujeme, což se mi hrozně líbí. Takže uvidíme, jaký to bude. Pokud se vám bude videjko líbit, dejte samozřejmě like, dejte samozřejmě lidi odběr, aby vám neuniklo žádný další videjko. A samozřejmě si když tak můžete kouknout dole v popisku na merch, budu za to moc rád, když se někdo z vás dneska pořídí. OK, pojďme se do toho instantně vrhnout a pak máme hned na začátek to, že si můžeme sebrat nějakou látku, nějakou prostě věc, kterou právě můžeme těm lidem asi stříknout žilou. Takže skvělé, vem si to, jasně, teď tohoto dáme ti a vlastně jako začnou se inkubovat, když má co to, kámo. Hej, co to je za paroháče, můžeš mi to vysvětlit? Třeba jako vůbec totálně teďko nechápu, ale OK, počkej, ty lidi mi nevydělávají peníze. Prostě jenom ty lidi sem přicházejí za tím, že chtějí, aby prostě nějak jako jinak vypadali, což je docela zajímavý. Prostě se chtějí nechat zmutovat, aby byli prostě jako takový ty nepřirozený stvoření. Velmi dobré, tak zkusíme zmutovat ještě tohodle. Jak schválně ten týpek teďko bude vypadat? Kámo, takovýhle magma týpek, tak to vypadá dobře. Že velmi dobře to zatím vypadá. Pojďme tím pádem si tady bodem kroup další možnost, jak vydělávat peníze. A to konkrétně to, že máme tady jakoby další vlastně takovouhle, no, když tak blbě řeknu, ambulanci, no to asi ne, co? To prostě další baňku, do který prostě ty lidi můžou vejít a my je tam můžeme zmutovat. Vypadá to zatím docela dobře, je to taková ta prostě idle hra, ve který prostě furt neustále musíte něco dělat, abyste když tak prostě mohli pokračovat dál a to se mně líbí, že jo? Takže zatím dobrý. Tohle jsme si teda odemkli a koukám, že za 200 si můžeme koupit nějaký nový upgrade tamhle nahoře. Vypadá to asi, že to bude nějaký upgrade na to, že aby jsme tady jako, já nevím, tady mohli to roznášet rychlejc, nebo já nevím. Prostě taková ta klasika, předpokládám, že něco takového bude. Nicméně tady tyhle tím jsme měli tady na další asi ty infekce, nebo co to jako je, prostě já nevím, jak bych to popsal. To je spíš nějaká jako nějaký halucinogen, já nevím. To prostě máme 200, můžeme teda koupit nějakou novou věc. Takže, co to bude? Helper! A takže máme teda prvního týpka, který mi bude tady prostě v tom pomáhat. To je na jednu stranu docela fajn, že tady máme hned od začátku nějakýho týpka, který nám vlastně hned pomáhá a nemusíme se vlastně starat o všechno. To je velmi dobré. Takže pojďme investovat tady ty prachy hezky tady do další lokace, do další laboratoře. Teďko jsem dostal z VIP caseu 500, ty krásu, totálně nechápu, ale jsem rád. OK, tak teďko si otevřeme další lokaci a já můžu koupit teda další tyhle ty věci tady, protože vlastně prostě jsem dostal ten VIP case a jako je to super, že už můžeme dál jako pokračovat, takže velmi to beru. Jako celkem se nám teďko daří, jo, prostě fakt jako vyděláváme pěkný peníze, takže úplně nádherá za 250 další típek, jasně, další típek by se může chodit, ty krásy, mě sem ty lidi chodí jak na běžícím páse, to by za chvilku byla celá planeta opět totálně zmutovaná. A hlavně jsem zvědavý, co se bude potom odemykat tamhle nahoře, to se mi teda postupně asi teda odemkne, koukám tamhle to, ty nějaký mimozemšťan tam, ne, to bude dělat pitvu mimozemšťana, ježišmaré, jestli fakt dostanu pitvu mimozemšťana, tak to bude fakt zajímavý. Já to v tomto chvíli vidím asi na to, že si našetřím 2000, abych si koupil ještě druhýho helpera, protože ten helper se fakt jakože vyplatí, jo. Přece jenom, prostě vy se o to nemusíte vůbec starat, prostě vy v finále prostě jenom čekáte na ty peníze, než se vám prostě vydělají a nemusíte fakt řešit nic, což je velmi dobrý, jako jo, toto já přesně chci. Takže úplně totálně pohoda, protože ty peníze tady jdou celkem rychle, tak nemáte vůbec o ně jako starost, takže dobrý. A vidím to teda na to, že už si jdu instantně teda koupit dalšího helpera, takže čus, kámo, druhý helper je tady a jo, budou se mi teda starat krásně o ty moje klienty, takže nádhera. Koupím rovnou i další za 300. Další věc a počkej, vezmu si peníze, díky. Dobrou i počkej, ne, nemám peníze na to. Jo, tak dobrý, už mám prachy a pak nahoře můžu zase něco upgradeovat a za 2000 nahoru můžu jít. Oh, dobře, no tak to podle mě našetříme úplně totálně jako na pohodu, nebudu mít podle mě s tím žádný problémy. Zvlášť jsem si zase otevřel teď další dvě možnosti, kde můžou zase být další lidi. Kámo, prostě hele, já jedu jak svin. Jako myslím si, že to bude mít za chviličku vyřešený, ale teďko se pojďme podat tady na tohleto. Jsem tak zvědět, co se tady budem krát. Co tady bude, hele, speed up, capacity, resource extraction, speed up. Počkej, to jsme měli i tady, ne? Nebo to budou možná upgradey pro mě, předpokládám. Protože tady jsou upgradey pro ty týpky, jasně. To je pro helpera, aha. Takže
tohoto jsou vlastně upgradey pro mě, rozumím. To je v první hře, kde ty upgradey vidím, že se odemkly až po tom helperovi, ty krása, to na začátku máte ty upgradey většinou vy, že jenom. Hele, mám 700, tak pojďme odemknout tady ještě další tu lineu, jo, ať máme toto vyřešený a můžu tady dělat taky i něco já, že jo. Protože 400 jsem jim už tady krásně odemknuli, nebo dostal jsem je, viděl jsem si, jo, že jo, krásně. A máme další zase možnost, kde můžete mít zase dalšího netvora nějakýho, kámo. Prostě hej, je to fakt jakože dost baví, nečekal bych, že na to hra mě bude tolikhle bavit, takže úplná nádhera. A něco je jako fakt dobrý, tak jakože fakt ty peníze tady dostáváte strašně rychle, jo. Protože nemusíte skoro na nic čekat a prostě úplně totálně během pár minut máte peníze, mám už 1500, jo, úplně totálně jako šílim celkem z toho, jako jak to jde rychle, to je fakt super. Já mám přes 2000, takže pojďme se mrknout tam nahoru do té laboratoře, na tohoto mě se celkem jako se těším, jak to říct, jo. Prostě uvidíme, co tady najdem za nějaký jako tajemství a můžem koupit hned první věc. Za 400 můžem koupit tady nějakou věcičku. Co to schválně bude? To bude helper taky další nebo ne? Počkej, ti oni mi sem chodí lidi, kteří budou asi dělat právě tu pitvu toho mimozemšťana, chápu to dobře? Jo, takhle. Takže já vám teda vlastně musím dávat právě jako nějaký ty jako věci, které jsou právě tady z těch, jakoby, no, z toho mimozemštěna, jednoduše. Takže já vám takhle tady hodím krev a tady potřebuješ DNAčko, jo, takže počkej, teda musím udělat nějaký jinak. Takže hele, ten DNAčko a dobrý. Tady by se teda taky docela dost jako teda ne, že ne, hodil právě nějaký helper. Ale ty jo, jako to fakt jako nestíhám, jako už to už fakt jako nestíhám. Budu muset nabrat nějaký peníze a když tak ten upgrade tam nějak dát, no nevím. Schválně to zkusím, jo. Za 600 a za 600 takhle koupíme dvě věci. Schválně, co bude. Podle mě to budou další ty dva stoly, jo. No to jasně, to jsou další dva stoly. Ale jo, upgrade, nebo nějaký asistent tu zatím žádný není. To je fakt škoda. Potřebujeme asistenty lidi. Doufám, že se teďko odemkne. Aha. Jo, hele, za 300 nahoře, takže beru. A další lokace. Wow, to jsem ani nevěděl, že jsou ještě další lokace. Byl by by the way zároveň docela dost dobrý, kdyby se mi tady odemklo to, že by mi to automaticky sebralo i ty peníze, jo, ale to zatím teda tady asi není. Počkej, upgrade, helper capacity, helper can pick the money. Počkej, fakt, že to tady je? Takže, wait, já teda zajdu dolů a můžu si ten upgrade rovnou koupit, nebo kolik to teda stojí? To se fakt přiznám, že nevím, kolik to stojí. Za 30 000? Tak jste se zbláznili. Takových peněz, no tak to nemá moc smysl, teda to se tam jako nedostanu, fakt jako na tu dobu, co tu tady hrajem. No, co se dá dělat, takže já si upgradeu aspoň tyhle ty políčka, tady teda samozřejmě můžou oni zase nějak jakoby dělat další lidi a to je prostě odsejpá. No a na novou lokaci potřebujeme 7000, kámo, to je docela dost. Takže tady budu muset asi nejspíš docela ještě dost upgradeovat a to, abych se prostě dostal dál, abych teda mohl pokračovat tady v tomhle tom, třeba jako tohle tu lokaci, že bych koupil za 1000. No, další za 1000 nekoupím, protože nemám na to peníze. Ale zase je fajn, že kdyžkoliv prostě přijdu tady dolů, tak automaticky se mi prostě tady jakože ukážou nějaký ty peníze, kdykoliv můžu prostě přijít na to sezbírání a můžu jít dál. To je prostě paráda. Když koupím pohled za poslední za ten upgrade, tak se mi tady samozřejmě zase ukážou další místa. Podle mě předpokládám, no jasně. Za 600 prostě si tady může zase stoupnout a dělat ze sebe dementa. Nechat se krásně zmutovat. No a jo. Ale abych to možná ani viděl, se na to, že to dneska ukončíme, protože ty krásy začíná to být docela krušný, co se týče těch peněz. Musel bych tady grindovat jak hovado. A myslím si, že jako ukázka této hry to vypadá docela jako fajn. Takže když tak lidi dolů do komentářů, mi když tak můžete napsat, do čeho byste vy chtěli být konkrétně zmutovaný. A uvidíme se když tak někdy příště. Tak zatím, čus.